Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Human Stellar Republic je zase o něco větší. Válka s Captilum Decimators skončila. Nebojte se, o nic jste nepřišli. Nebylo to nijak. Nebylo to vůbec nic zázračného. Zajímavého. Kdo to byl? Jakub, myslím, že v komentářích měl pravdu. Jsem si nevšiml, že Captilum Decimators už měli pouze jedinou planetu a tím pádem její zničení, že jo, nebo zabrání, znamená konec celý té frakce, což se taky stalo. Takže tohle je prázdný. Postupně to převezme asi Admoran, těžko říct, uvidíme. My jsme zabrali Captu a Nevím, co tady úplně dělat, protože snažím se tady... Je tady spousta ještě těch Captilanů. A snažím se... Vymyslet, co s tím, protože je to takový... Je to takový divný, no. Nevím úplně, co s těma planetama dobytejma. Jako, vy ty můžete zotročit, že jo, což my neděláme, vy můžete vyhladit, což my neděláme. Můžete tam nechat, což je taky takový divný. Odkud já bych je chtěl to... Leafy asi ne. Z Bihamu. Tady roste... Nechci, aby mi tady rostla další populace, sakra. Je hrozný. Tak, ale máme... Co tady dělá Admoranská flotila? Too many colonized system. Sakryš! Já jsem zabral tuhle planetu. Vlastně já jsem nepočítal. Já jsem začal kolonizovat Isvirii, začal jsem kolonizovat Siet a měl jsem 5 ze 7, že jo? A teď jsem úplně nepočítal s tím, že Kepta bude vlastně taky naše. No, my to uděláme se jednoduše. Kepta půjde do sektoru, teda, ať se o to nemusíme starat. Tak jo, to bude nejjednodušší. A je to Leafy sektor, Manage sektor, vemte si tohle, hele, vemte si i tohle, ať jako se o to nemusím starat úplně. Je to celý vaše tady, starejte se o to, pečujte o to, ne, že to zničíte, tak, dobrý. No. A mě čeká asi útok na Isravanar, protože prostě proč ne? Protože nám tady sedí dvě flotily. 8600, 6900. Takže bychom je mohli využít. Kde máme to? Počkej, Siet. Na Sietu? Nestaví se náhodou? Staví, že se staví na Sietu. Siet, to je naše první flotila tohle. Dvě flotily by měly mít dvě bitevní lodě, což taky mají. Hornet i Lexington class. Obě flotily, tak... Naval capacity... Hmm.
OK. Svět je kolonizovaný už, nebo? Všechno je to kolonizovaný? Všechno je to kolonizovaný, ty bláho. Co prosím? Sildarion? Jako fakt? Aha. Tak já jsem na Bihamu. Myslím, že to je Biham, že jo? Tam je Sildarion. Jasně. Já jsem tam vytvořil jednu... Já jsem tam vytvořil kolonizační loď. Tam je jedna populace Sildarionů. A ona se vytvoří, ta kolonizační loď, s nima? Co tady na Isvirii? Lidi, no proto. Teď se ne... Dá se tam? Počkej. Co? Nebo jsem vytvářel... Vy neříkejte, že jsem fakt vytvářel... Ne, jo? Fakt? OK, tak jo, tak jsem to asi vytvářel schválně. To je všechno v plánu, je to všechno naplánovaný. Dobrá. Tak jo, teda no. To bude stát nás teda pekelný prachy. Mimochodem, když už jsme u pekelných prachů, tak, no já to teďka nepotřebuji úplně, ale máme tady Welcome sektor, naš industriální sektor plodí další a další, můžeme mít spoustu surovin, když bychom chtěli. Já mimochodem asi je tu Sildarionskou armádu útočnou, no proč ne? Ono to v podstatě je všechno stejný, jediný co jsem koukal, my můžeme robotický armády teda na některých planetách, kde máme roboty. Vidíš, já bych tady mohl postavit roboty. Build pop. Pro ty minerály. Tak můžeme stavět robotické armády, které jsou taky v podstatě stejný až na život. Oni mají dvojnásobný život. A collateral damage mají 150%. Jakože dělají asi collateral damage. No, dobrý, nevadí. Stavíme tři další tyhle z ty Audi. Tak, a naše flotily by se mohly asi pustit. Co kdybychom... Počkej, tak jak to uděláme teďka? Kontakty. Objevili jsme mimochodem úplně novou frakci. Jo, to jsem nepochopil. Jako po takové době. Tohle z toho. Yondar Guardians se tady zjevila z ničeho nic. No, proč ne? Tak, Sravanar... jsou velice... proti nám... zaujatí. Víte, co možná uděláme? Nevím, jak tohle úplně probíhá. Ale... Vezmeme tebe. Přesuneme se k červí díře, vyhlásíme válku a tradá tam. Tak. Možná zpomalím na normální rychlost. První vyhlášení války naše. Bychom se měli zapsat do deníčku. Tak, budeme... Nebo naše první? Ne, my jsme bojovali s tím už, že jo? Tím jsem vyhlašoval válku vlastně. Keptilum. Tak, humiliate. War is waged to undermine the enemy regime and the populace faith in the institution. We have two claims. That are trying to conquer from the enemy. We have two claims. Máme jenom dva claimy. V
tohle je jako dobít ty nárokovaná, nárokovaná území. Válka je vedena k získání nárokovaných nepřátelských systémů. Používáním válečných cílů. Using the war goal to take claim generate. Aha. Používání válečných cílů k zabrání těch nárokovaných území generuje o 25% méně threat, jako hrozby, za každý dobitý systém. Máme dva krát claims. My jsme... Jo, vidíte to. Má planetu, co kdybychom začali klejmovat ty planetární systémy. Jako nejradši bych vytvořil kolem té červí díry nárazníkový pásmo nějaký, aby ta červí díra byla nějakým způsobem bráněna. Ale my to můžeme udělat takhle. A co si nárokovat jejich planetu hlavní? To by byla asi drzost, co? Ale můžeme. Sice nás to bude... bude drahý. Hele, nebudem si to nárokovat. Opira. Ne. Si potřebuji nechat v zásobě nějaký influence, kdyby náhodou se to zvrtlo a já potřeboval rychle nějaký suroviny, tak abychom si nechali poslat. Takže necháme jenom takhle. A budeme na to nějak reagovat? Asi ne. Oni udělali claimu teda neskutečně moc na mě. Jasný. Vyhlásíme válku. Náš nepřítel ještě nevybral válečný cíl. Tak. Dobrá. My můžeme dělat nároky i během toho, během té války. Zajímavé. Dobrá. Doufám, že jsem zvolil tu správnou frakci. jo, a mimochodem nad Fankan, u nich nám skončila ta naše obvyklá smlouva. Otrokářský despotové, no to jsou naši spojenci. Tak, offer trade deal. Se jim bude líbit. Samozřejmě, že research se jim bude líbit. Od nás, to je bez pochyby. A my bychom mohli ještě... Jo, to už se mi nelíbí. To už se mi nelíbí. No, tak jo, ale já jsem na vás hodnej. Nechte si to... No, počkej, my to můžeme dát na deal a jim se to... Ne, to už jsem... Jo. Na 30 let. Co to nechat na 20 let? A dáte mi k tomu... To už nech... Dva minerály měsíčně a už se jako ošejvají, jo. Ty vole. Dáme to na 10 let klasicky. Tak. Dobrá, to jsme udělali. A já potřebuju teda vás poslat dovnitř. Jasně, accept, díky. Tak. Tři systémy, dvě planety jsou naše cíle. Máme dvě bitevní lodě, jsem se ani nevšiml. Kde mají oni flotilu? A už zdrhají ty vědecký lodě, konstrukční lodě. Tak, naše... Útočná flotila, tady ty bitevní lodě. Oni z toho lítají ty stíhačky. Oh. Nice. Pal. A laser show.
Co to je za klas tohle? Hornet. Lexington Hornet. Hornet. Wow, tohle, co to je boží. Co to je? To je ten Lexington. Tahle korveta to schytala. Lexington. To jsou ty flaky, ne? Jo. Ty kráso. Nice. Easy peasy. A začal stavět. Admirál získal trade, paráda. Trade deal. Jo, to je naše. Blbý, že se to neruší, když to přečtu. To už je poněkolikátý. To je po druhý konkrétně, tenhle ten trade. Kdy náš admirál získává minus 1000% k zisku zkušeností. Takže je zaseklej. Kdo to měl? Julio to měl, ne? A pak naše další admirálka získala 25%. A jak dopadla bitva? Oni jsme nepřišli. On tam měl 4 defenzní platformy. Úla. Paráda. Ty vole, to je docela... Oho. Ty motory, jak když jsou neaktivní, jak svítí rudě. Ty krása, to je masakr. Uhu. Dobrý. Ono by to chtělo... Ne? Ono by to chtělo vědeckou loď. Nejbližší vědeckou loď já mám tady. Že by čas nastal pro rekrutaci nového vědeckého důstojníka, pro kterého nemáme vůbec žádné místo. Výborně. My máme tady vědeckou loď. Jenže problém je, že my se sem nedostaneme. Jazgavas nám zablokoval ten. My nemůžeme sem, kubře Commonwealth nám zablokoval přístup. Na Etor nám zablokovali přístup, v oběd to nemůžeme. On je tam zamknutý v podstatě, to jsem s ním v háji. Takže tohle je jedinýho joudu, který ho tady máme. A ten to nestíhá, tak může pak hledá letět sem. Což je nesmysl, že jo. Ty to pak zabereš tady, dobrý, a... Tak. Ne, vedle. Sousedi, počkej. A... Vy? Pojedete sem. Vy? Pojedete sem. On má někde 8000 flotilu, pokud teda oni v nějaký válce nepřišel, což nevím, v jaký by oni přišel. Ale... Starbase is disabled. On tady měl dvakrát Anchorage a Crew Quarters. Jak jsme na tom s budováním armády pozemní? 180. Počkej. The Sildan species can only support 3 assault armies in your empire. Sildanské... Hele, my tam přesuneme někoho, protože tohle je neskutečný. Z Vilkamu. Vilkam je velký, Vilkam se rychle doplní. A z Vilkamu jsem bral už předtím, ne, sakra. Tak z Rotyru, vezmeme to z Rotyru. Koho můžeme vzít z Rotyru? Nějakýho vědeckýho joudu? Asi vezmeme. Asi jo. Tak.
A z Barnardu, tady jich je taky hodně. Vezmeme... obsluhu planetárního štítu. To je skvělá, to je skvělý nápad. Ale to nic nehrozí stejně. Koho vezmeme? Tak vezmeme třeba tebe. Tak. Jasně, jsou tam nezaměstnaní, vím o tom, ale už to znamená, že můžeme chrlit další typ. Tak, OK. Dobrá, Sirius. Se na Siriusovi za upgrade. Tohle. Oh, what the fuck is going on? Útočíme na tohle, dobrá. To si útočte. Já se podívám semhle, tady jsme... tenhle systém, běž to... sakra, musíme počkat. Ano, to nemám úplně teďka influence, nebo spíš nechci ho na to dávat, to influence, takže tak. Co se děje tady? Ale... přijela... flotila. Beze ztrát. Wow, co to mají za to? Co to mají? Či vole. Akorát se tím netrefuju vůbec teda, ale... Well, už jsou mrtví. Už jsou mrtví. Takže nový výzkum. Ministry of Benevolence. What? To je nějaká zase novinka, Energy Storage Capacity, to jsme v klidu, to nikdy nedostaneme. Starbase Capacity 1621, jsme taky v klidu. Claim Influence Cost War Exhaustion, tohle bereme, protože teďka se vydáváme na válečnou stezku. Human Cell Republic se rozhodlo, že bude válčit a... budeme dobývat jednu soustavu za druhou. Oni nemají nikde žádnou flotilu, anebo ji nevidíme spíš asi ještě. Postupujte obezřetně. Někde se skrývá, nebo skrývala 8000ová flotila. Možná je zničena. Ne, je tady. Vraťte se sem. 6894. Má křižníky, má dost křižníků. Tří krásu, má 10 křižníků. Trojkový štíty, dvojkový armor a pak má shield kapacitátory. Jede hodně na štíty. Tudíž... my máme vyvážený zbraně, jsme to minule předělávali, takže asi úplně nebude problém. Mě zajímalo, co znamenají ty ostny takhle, co z toho vedou. Independent system is fully occupied, jakože okupovaný systém, ale... jakože plně okupovaný a tenhle, že je částečně okupovaný. Protože jsme nedobili tu planetu ještě. Na to bude čas. Oni zautočí na tuhle flotilu, ale... naše je rychlejší. Ještě jsme dokončili výzkum, paráda. Cruiser hull points, hezké. Kinetic battery, olala. Impulse thrusters, olala. To bude docela rychle asi. Jdeš za náma. Mega bitva. Zautočte. Jejich flotila se rozptiluje. A už některý už jedou pryč. Wow. Jo, prokousáváme se jim štítama i armorem hezky.
Co to je? Co to je zač? Druhá flotila. Trošku přichází o štíty. Lehce. A naše bitevní lodě si s jejich křížníky poradí. Jsem zvědavý, kolik nakonec teda padne lodí, protože mi přijde, že většina, absolutní většina z nich zdrhá. A je po bitvě. Takže zničili jsme dva destroyery, zničili jsme dvě korvety a jeden křižník. Přišli jsme o jednu korvetu, jeden destroyer. Damage to shields. Oni dělají strašně nízkou damage štítům. Dělají slušnou damage armoru, ale oni se neprokoušou tím štítem. To je hezký. Dobrá, takže to byla jejich flotila. My se vydáme s druhou flotilou sem. S první flotilou sem. To je trošku zajíčka, ale what? Tam je ten inhibitor. Počkej. Zůstaňte tady. Tam je ten debilní inhibitor. Říkají, že to je... Oni mají na planetě mají inhibitor. Co to je? To je ta hlavní planeta. To je tohle. Claim system. Vy jsme ho claimnuli, ne? Vidíte v našich... Jo, tady. Fuje je v současnosti v pořadí síly nárokováno těmito rasami. V pořadí síly, jo, to je jako, že jsme nejhorší. Adnorany jako nejmanej... What the fuck? Patetik. Takže to je od nejhoršího po nejlepší. Ne, od nejlepšího po nejhorší, okej. Okay. Co teda, jak to teda udělat, protože oni mají inhibitor, to znamená, že my můžeme letět jenom do toho systému, od kterého jsme přiletěli, takže sem, takže abychom se dostali sem nebo sem, tak to musíme celý obletět úplně. Zničit planetu asi, dobít planetu, OK. To nás ale zdrží strašně, zahajte bombardování. Do prkínka, pošlete ze světu okamžitě pošlete armádu. A potřebujeme generála, jasně. Tak, co se děje? Kdo zase útočí? The mounting unrest on Capitolium Primum is reported caused at least in part by the perceived unfair treatment of aliens. Výborně, takže se nám začínají bouřit mimozemšťani. Jestli mě naštvete, tak já zahájím vyhlazovací politiku. Archanti. Takže takhle. Musíme vyřešit Capitolium, nebo vyřešit. To ať řeší sakra sektor, to není můj problém. Jsou tady nepokoje? Můžete opravit? Tohle to. Proč to spravuje Capitolium? Ať si jde spravovat něco jiného. Stronghold Fortress budeme spravovat my.
A musíme tam postavit ještě další Physics Lab a Hydroponics Farm. Physics Lab vám kašlu teďka. Zbourejte to. A... Oh, já nemůžu... Yes, build. Stronghold, jasný, proč ne, to je jedno úplně. Tak. Co je tady? Mining Network, super. To se chytí určitě frakce pitomí. No samozřejmě. Tyhle z ty... Fritz Brill už má 0% spokojenost, evidentně. On vede tu mírovou frakci. To ať si strčí za klobouk, kamarád. Potlačujeme tu jeho frakci, takže... To by nám mohlo pomoct. Částečně... V obě se zapojili, proč se zapojujete v obě, pokračujte v bombardování, děkuji, tak, sjet, ne, dáme ten, troops, zde, už tam mají generála, jeďte, leďte hordyme, zautočte na jejich planetu, dobíte ji pro Human Stellar Republic. Tak. Má flotilku. Solidní, no to je ta jeho. No jestli mi tam bude posílat tyhle ty... To objíždí, proč to objíždí, Parchant? Tady má taky inhibitor. Ty vole, to bude pomalej. To bude strašně pomalý tenhle ten. Počkej. No, je teď na orbitu, ale jak to vypadá? Tady musíme vybombardovat. Selective. Zase. Oni se nesmějí spojovat. Zase se v obě. Prásk, prásk. Easy peasy. Tak. Jsme na orbitě 455. Adnoran a Nadfankan jsou rivalové. No, tak ty tam mezi sebou tak nějak rivalí už docela dlouho. Dobrá, jak to vypadá teda s tou obranou? Planetary damage 52%. Ještě sejmeme jednoho. Aha, navzájem si to vyhlásili, dobrý. Ještě sejmeme jeden ten, jednu tu legii, nebo jak to mají. Tady pojmenovaný. Build cost, habitability. Ty vole, to je složený z různých... Ne, není. To jsou roboti. Aha, mají divný roboty. Mají robotický armády? Nemají. Výsadek! Výsadek! No, to není vidět, tak jo. Tak. Co to je? Guvernér, super. Invaze, paráda. Spaceport? What the hell? Kde? Je tady. On to objel, ten Parchant. Pošleme... koho pošleme?
první flotilu, má dvě bitevní lodě. Oh, 1000ková arma, 1700ková. Z těch trosek tady. Ježíš, zase. Dobrý, invaze probíhá, invaze v klidu. Tady jsme o nic nepřišli, tady jsme přišli o jeden destroyer. Fuck me. Kde to probíhá? Tady to probíhá. Slušná bitva. Ale my prostě ty štíty jejich a armor těžce prokousáváme. Teda naše štíty dostali teďka taky zabrat už. Ty vole. Nám skončilo tohle. Tahle stanice už je naše? Shipyard. Possible service under occupation, já asi nemůžeme. My bychom se museli vracet. Jak to vypadá s jejich flotilama? Dejme tu slabou. Hele, ty vole, my jsme docela rozbitý. Flotila Jenny Hughes je docela rozbitá, vraťte se na Siet. Tady tahle flotila to zvládne zatím. Planetu okupujeme. To je v pořádku. Co není v pořádku, je... Member of the faction is Ravanar Superior Block. Výborně. Co budeme dělat s těmahle lidma? Teď nás to asi úplně nemusí zajímat, až to... Co kdybychom začali purgeovat? Co kdybychom začali všechny na těch trosek? Počkej, demografie. Co je tohle z toho? Keptilum, ne. Human, roboti, droidi. Proč se to kurňa nezobrazuje při najetí? Hele, my bychom jim mohli skrouhnout práva. Keptilum. Servitude, ok. Residence, full citizenship. Sildajani. Oni nás... Oni jsou v pohodě s náma, si myslím. Impoverished conditions. Chemical bliss. Svetujem je! My svetujem! Pop resource production, ale to je minus 60%. Fuck. A budou konzumovat víc věcí, ale budou happy. My svetujeme. Decent. Jo, oni mají chudý. Tohle jsem vůbec neprozkoumal, sakra. Taky nic nepřipomene, to je hrozný. Dáme na sociální dávky. Sildajani. Asi, proč ne? Yes, jim to zvedne happiness. A limited military service. Colonization forbidden, to jsem měl udělat dávno, population controls. Biological pop happiness minus 10%, jako všechny biological pop, prevent pops of this species from growing their population, to je docela nepopulární. Ok, a full this minus 5 happiness, undesirable, Dobrá, keptiláci. Zvedneme jim životní úroveň. Až za 10 let můžeme znova změnit, to jsem si měl rozhodnout předtím.
Kolonizace zakázána, OK. Dobrý. To by mohlo být fajn. Tak jo. Čkej! Sakra. Jak to, že Decent Living Standards... Ha. Je tohle to jako... tohle je jako základ, tohle už je něco nadvíc. Ono, když se řekne sociální dávky, jako si člověk nepředstaví, že to je něco jako, jako navíc. Ty bláho. Zase oni budou, a necháme to takhle. nikomu neříkejte, že rasy, které jsme dobili, jsou na tom líp než naše původní obyvatelstvo. Ještě, že to tak ve světě nechodí v reálném. Ach jo. Hele, ty bláho, 41 minut. Necháme to už bejt. Hello, pojď sem. Tak, necháme to dneska už bejt. Jednu válku jsme skončili, druhou jsme začali. A jo, budeme pokračovat. Tohle to zabereme teda už konečně asi. Budeme pokračovat. Ježišmarja, já jsem zapomněl na tom světu, tu flotilu. Pojďte se vyléčit. Tak a jo, příště budeme pokračovat ve válce s Isravanarem. Snad postoupíme, no musíme, no kdyby ten blbec neposílal 3612 zvlášť a 2600 zvlášť, jo, tak možná jako by měl větší šance. Ale je to blbec. Možná dobijeme Šulmak, nebo to jsme dobili, Inhibitor je v čoudu, takže můžeme postupovat dále. A půjdeme na Fuje, tam to zase musíme obsadit, protože prostě je tam Inhibitor, který nám zabraňuje pohybu. Což je docela, teda tady to vidíme v praxi, jak to probíhá, že vy vlastně... že vám to zabraňuje v nějakým rychlým postupu, takže toho nepřítele to můžete inhibitory pěkně zdržet a vy pak máte čas, když se bráníte tak nějakým takovým útoku, tak máte čas se připravit, se bránit a tak dále. Tady je jídla Habakuk, takže tady uděláme ještě pár takovýchhle věcí. Paradise Dome by to chtělo, co? Jo, až potom. Až potom a tebe... tebe prohodíme třeba, proč ne, že jo? Tak, na světu taky postavíme. Tak. No a je to. Jenom 170, jo, to je nějaký levný. Dík. Tady nepotřebujeme nic odblokovávat, ale potřebujeme něco. Něco málo zde je, takže to odblokujeme aspoň takhle. Jo, pro dnešek ale skutečně už vše, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho let's play z DLC Apokalypse, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.